get some tequila. Takže pozdravím, já vás vítám po dlouhé době u aktulek. Ano, Natka se konečně odhodlala a máme tady aktualizace, že to ale trvalo, že? A dost by mě zajímal důvod, proč mám právě 11 FPSek. Halo? Dobře, to bylo nějaký divný, snad se to nestane znova. Nevím, z jakých aktulek tohle to je, ale prostě na to klikneme. Jojo, skvělý, doufám, že je to z těchto těch aktulek, protože... Já když jsem viděla ty aktulky, jo, jako... Viděla jsem to video, to je poprvé, co jsem klikla na to video a říkám si, what? Jako nic jiného jsem k tomu říct nemohla. A teď na to tak koukám a jinak asi půjdeme teda do Fort Pinty, mezi tím. Teď na to tak koukám a říkám si prostě, proč by to Star Stable Team dělal? Proč přidává nějakou 14-letou holku, která nejenom, jakože ona umí tancovat, ale zpívá tak strašně, ona ani nespívá, mi připadalo, teď to bylo takový strašně úplně falešný, prostě úplně... Já nedokážu nacházet slova, jak bych to měla popsat, ale jako jediný, co si říkám, what? A jako další otázka, jakou má spojitost s koňma? Halo, to už je Star Stable Team tak zaprodaný? Zajímalo by mě, jestli Star Stable Team zaplatil tý holce. A nebo ta holka prostě je takový typ toho fakana, co chce všechno a všechno dostane, takže si to šla vydupat, nebo je dcera nějakýho prostě člověka z týmu, nebo já prostě nevím, neznám důvod, proč by tady měla vůbec pejt a proč by to SSO tým dalo do aktulek? A jako, tady za 7 minut a půl bude tancovat, nebo... Co? Jestli jsem to správně jako pochopila. Nickelodeon, nevím, nemám tu stanici, nekoukám na to, takže to jde úplně mimo mě. Ale co jsem koukala, tak dřív byla v Dance Moms. Nevím, pak evidentně přišla na Nickelodeon a to jsem viděla ty písničky, v úvozovkách písničky, jestli se tomu tak dá říkat, na YouTube, tak prostě si říkám úplně mindfuck, nechápu prostě, neznám důvod. Proč by přidávali fakana s vysokým culíkem a mašličkou? Prostě... Halo? Jako... Proč by to dělali? Proč? Jakože... No dobře, tohle není tak strašný, ale... Jakože... Proč bych si kupovala tričko s unicornem nebo zmrzlinou, co má na sobě mašličku? Kamo? To nestojí ani za těch 10 Shorvik Shillings, jo, už ani neumím mluvit s tímhle tím. 10 Shorvik Shillings. Ani to jedno srdce mi za to nestojí, abych si to koupila. To je prostě... Nebo tohle, to prostě... What the f... cítím ten cancer v té hlavě, bože. To není ani hezký, proč jsou všude mašličky, to je... To se mi bude zdát o mašličkách, jo. Proč by to někdo dobrovolně dělal? Proč? Oh, bože, můžu... Víte, co bych udělala v realitě? Run. Ta holka má i vlastní dubbing, jestli jste to tam slyšeli. Řekla nám, že vypadáme skvěle. Myslím, že musíme udělat racionální změnu a že tohleto už si nikdy nevezmu na sebe, uhni. Jo. Přesně, měním svůj styl, bohužel nemám jiný kalhoty, takže ano, přesně. Od teď na protest budu chodit takhle, protože ta holka mi pochválila oblečení, že vypadám skvěle, o, dobrý, mám tady sukni. Takže od teď budu chodit prostě takhle, ok? Ok, teď můžeme teprve vyjít, jo? A nekomentuj to. Aha, to tady bude stát jako socha a mít na sobě 300 milionů třpitek a... Můžu si s tebou promluvit, nebo... Já s tebou vlastně ani... Ona to řekla znova! O bože, nemám další oblečení! Oh shit. Ne, počkej, tak... Super.
Dám vám radu, s tou holkou nemluvte. Je to ďábel, je to satan. Satan pokrytý třpitkama a mašličkama. Řekněte mi, komu se tyhle aktulky líbily, protože myslím, že takovýhle člověka asi fakt nenajdu. A pak ještě něco v Mistfall, okej? Okay? Trvím vás tady, budete se kouknout se mnou na ten kence. Bože, proč? Já vím, proč jí sem dali, protože mám všude prostě třpitky a duhu a unikorní, okej? Okay? Nevím prostě. Ale jak se stala najednou ta móda, že jako unikorní jsou vlastně strašně fajn a strašně oblíbený, tak najednou, jestli jste si všimli, tak Starsty se toho hrozně chytnul a třeba tady máme toho unikorna, že jo? Tak toho prostě, tak to spou do soska, jo? Dělají prostě ve vzduchu, já nevím, jestli to pořád funguje, ale ve vzduchu dělají prostě, jo, mráčky, na který je duha a běháme tam po duze a co se stalo se stanem Starstable? Ne, dobře, jakože asi bych si neměla stěžovat, jako, ale já jsem byla klidná, jo? Nechápala jsem, proč se někdo může vztekat kvůli hře, jo? Ale prostě podle mě tak jako rozsekalo, že fajn, jako spirit a ještě říkám spirit OK, ale holka, co tancuje, když si vygooglíte, taky je 14, je označována za tanečnici a absolutně nevím, jestli má v Nickelodeonu nějaký channel, ale evidentně jo, když je to prostě tady. Samozřejmě, myslím si, že ten spirit i byl spojený nějak s unicornama, s Nickelodeonem, že to dávají snad tam, tak proto možná asi jako jde o další spolupráci, nebo jako, já to fakt nechápu. Já upřímně, kdybych ji potkala na ulici a byla by v tom oblečení, nebo s těma duhovýma vlasama, jo, co měla v tom videoklipu jedním. Nebo třeba, já to nechápu, proč ji tak zmalovávají. Je prostě 14 a ona má na sobě takový růžovýho make-upu, prostě úplně. Tady to asi nebude ani vidět. Ne, ale proč má jiskřičky v očích a That doesn't make sense. Já ne, proč tohle dělám? Proč pomoc? Víte, jak poznáte, když chcete ztratit svůj drahocený čas? Vlastně půjdete sem a počkáte na to, až vám ta typka zatancuje, OK? Doufám, že bude u toho zpívat, protože to je přesně to, co teď potřebuju. To je přesně to, co teď potřebuju. Ta holka, to má na sobě dobrovolně ty věci. Já nechci soudit podle oblečení, ale... Ne, dobře. Jo, to je taky pěkná novinka, to se... Cože? To je mega... Ne, dobře, teď se máš vnímat, jak tancuje. O můj bože, ono to tady fakt hraje. Ok. Cítím, jak by ten cancer leze do... Myslela jsem, že na internetu není větší cancer jak já, ale evidentně je. Jakože, abysme... OK, netušila jsem, že tohle umí moje postavička, ale abysme zase byli upřímní, tak mně se ty pohyby líbí, jakože taneční. Jsou to pěkný animace, musím říct, že jsou i dost čistý. A bych byla ráda, kdyby mi ta Viktorka nesledovala. Zdravím, Viktor, ale já se potřebuji podívat. Mně se líbí, jak je to plynulý, ty animace, prosím, Hayley. OK, jako zase ty taneční kreace nejsou špatný, jo. Ty jsou prostě jakože dobrý. Ale zase, proč... Jen se vyválej v té zemi, to víš, jo. Jako, kdybych uměla takhle tancovat v realitě, tak by to bylo fakt fajn. Líbí se mi, tyjo, jak tahle hra se zajímá o ty koně. Víš, jako celkově, jak prostě se připojíš do hry, jo, otevřeš prostě hlavní stránku a první, co na tebe vyskočí z aktulek, tak bude prostě kůň, jo, bez mašliček, bez třpitek, bez unicornů. OK. Víte co? Mě největší radost udělalo vlastně tohle. Kámo, to je úplně megastický pohled. Dokážete si to představit na příběhy? Už jsem dlouho nehrála příběh na sesku. Ale dlouho. To je takhle úplně do filmečku, ne, to je mega. Skoro se jde takhle pomalu, že jakoby, kdyby byl shift, ještě v tomhle tom, a shift jakože poběží rychlejš, protože ono jde jakoby takhle běžet rychlejš, jo.
Ale tak aspoň něco, je to fajn, starý. No. Tak. A tohle by teda asi bylo všechno z těchto těch aktulek. Vlastně tyhle aktulky byly o tom jenom, že jsem říkala proč, ale... Ale proč bych já nemohla říkat proč? Když Startable Team může přidat do hry holku se třpitkama a mašličkama a... No comment. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Byla bych moc ráda, kdybyste na tohle napsali vlastní názor. Myslím si, že prostě do hry s koňma je tohleto naprosto zbytečný, fajn, nový animace s tancem prostě dobře. Ale neznám důvod, proč by ji přidávali prostě. Asi peníze, jako vždycky, ale nevím. Ne, za mě ne. Tak jo, já se tady s vámi rozloučím. Nebojte ty příběhový, jak to zase budu dělat. A jo, to se někdy a zatím čus.